Pan Jaroslav Wagenknecht se narodil v Nové Pace dne 15. února 1932. V současné době mu tedy je 83 let. Jeho otec byl řezník. V roce 1930 si otevřel řeznickou živnost a s různými problémy ji provozoval až do roku 1961, kdy ji rozprodal. Za toho ale režim neprávem obvinil z rozkrádání socialistického majetku. I když mu byly pouhé 4 roky, tak si matně pamatuje na Novopadskou povodeň v roce 1936. A v tomhle domečku se šli skrýt ke svému strýčkovi 2 děvčata, prvňačky. Ty tam opravdu zahynul. Při jeho vyprávění si vzpomněl i na smrt Tomáše Garrigua Masaryka, který zemřel v roce 1937. Celý národ pro něho taká. Pan Wagenknecht si vybavuje, že v Nové Pace je už 3. pomník Tomáše Garrigua Masaryka. Toho prvního likvidovali Němci, toho druhého komunisti. A třetího jsme jako postavili. Druhý pomník vyvolal po Pace rozruch, protože se jednoho dne na něm objevil nápis KSČ vrazi zabili Tisína Jana. Naštěstí pachatele nenašli, jinak by ho čekal trest smrti. Jeho další vzpomínání se týkalo začátku války. 1. a 2. září docházelo k takzvanému předčasnému zatýkání. Zatýkali se význačné osobnosti, vědci, intelektuálové, lidi, kteří mohli být nebezpeční Němcům. Na to se pamatuju, když je odváželi tady z Paky, tam postavený dole. A on to, nevím přesně, kolik bylo těch začených tady, jestli 6 nebo 7. Zatkli starostu města Fischera, vedoucího okresního úřadu doktora Sedláčka. A ty prožili celou válku v koncentračním táboře. A byla pak náhoda, čistě je přivezli po válce domů. Bývalý starosta Fischer po návratu do Třídnu zemřel na nákazu tyfu. Situace státního vedení byla velice špatná. Nikdo si nemohl nic dovolit, jinak následovaly perzekuce. Po atentátu na Heydricha došlo k pronásledování českého národa s tou největší katastrofou, kterou kdy mohl někdo uskutečnit, bylo vyhození Lidic. To jsme jako děti prožívali. Škola byla velmi hlídána. Do českých škol chodili německý inspektoři, kantoři byli poměrně pod velkým tlakem, asi pod takovým, jako byli za komunistů. Kvůli válce se často přerušovala škola a byly různé prázdniny, například úhelné a válečné. A tak si jednou týdně chodil do školy pro úkoly a vypracovával je doma sám. V Nové Pace nebylo moc prostorů, kde by se mohlo vyučovat. Já jsem například se dostal do velké školy až v 5. třídě. Do té doby jsem cestoval. Učil se například na gymnáziu, v dnešním kulturním domě a dokonce i v knihovně. Ve škole měl docela jiný rozvrh, než dnes máme my. Bylo zakázané vyučovat dějepis, aby se naše děti nedozvěděly dějepis nebo dějiny nebo historie českého národa. A co se týče zeměpisu, tak to se probíral teda protektorát, ale hlavně německá říše. Chci představit, že byla němčina samozřejmě povinná 7 hodin týdně. Po ukončení základní školy bylo často zvykem, že se děti vyučily stejnému povolání, jako vykonávali jejich rodiče. Když jsem byl z řeznické rodiny, jsem zůstal doma. Já jsem měl poměrně dost marodnou matku, tak už kvůli ní zůstal doma. No, tak jsem se to vyučil a pak jsem to už nikdy nedělal. Po vyučení následovala vojna. Mě bych nikdy na vojnu nešel, ale v té době se šel. Jsem tam skoro 3 roky. Nové Paky se válka vyloženě netýkala, ale postihlo ji několik událostí, na které si pan Wagenknecht pamatuje. Transport zajatců. To bylo na úrovni tak skoro pochodu smrti z koncentráku. Ti to byli tak, řekněme, 1000, 2000.
dokonce i 3000 jednou. To šlo v průvodě po té hlavní silnici. S ruskými zajatci zacházeli velmi krutě. Jednoduše jsem obehnal kolem nich plot a dělejte si, co chcete. Nazdar. 3. května 1945 se vyskytla zpráva, že Německo kapitulovalo. A to samozřejmě doprovázely různé činy proti režimu, kterých byl pan Wagenknecht svědkem. Od druhého patra vylít obraz Hitlera. Kdyby to někdo dostal, to tam dole zabijte. Paka postála a vše se zdálo, že je v pořádku. Ničeho nic, asi 9 hodin dopoledne, to jsem se toulal po městě, najednou začala houkat siréna. Byl jsem tady pod hřbitovem, tak jsem mazal na náměstí a tam už lidi se objímali, brečeli, všecko radost, konec války, Německo kapitulovalo. Ale to nebyla pravda. To si někdo vymyslel. V tu dobu z Jičína přišla zpráva, že do Paky jede německá četa s tanky a dělostřelectvem. Na Paku přiletělo Junkers 52 a letadlo oblítlo celou Paku, zjistilo, jak to tady vypadá. Nikdo nevěděl, co provedou. To nebyla legrace žádná, že jo. Část vojáků šel pěšky, stříleli kolem sebe, ale ne proto, aby někoho zabili, ale aby v lidech vyvolali strach. Poté se konalo vyjednávání na městském úřadě. Naštěstí dopadlo dobře a Němci odešli. A lidé už začali jen oslavovat a radovat se. Poté následovala celkem poklidná část jeho života. Dalším výrazným okamžikem byla revoluce v roce 1989, po které se stal členem zastupitelstva Nové Paky a dlouhých 13 let psal kroniku. Momentálně žije se svojí manželkou v útulném rodinném domku.